Nazdar lidi, je tu nové video na tomto kanále a tohle video podle mě bude hodně otravný pro většinu z vás, ale je tady jistý důvod, proč ho točím. Tak bude to teda 10 nejčastějších otázek, na které se mě ptáte, nebo nás ptáte. A já točím to z jednoho důvodu, protože už mě do kolečka nebaví pořád odpovídat na to a jedno samý. A taky vás v poslední době se na YouTube přibylo hodně a vím, že i hodně z vás nemá Instagram, ale kdo ho máte a nesledujete nás na Instagramu, tady ho máte, tak se na něj určitě podívejte, budeme rádi, když nás budete sledovat. Tak právě, že spoustu tady těch otázek nevíte, ale proto jsem si řekla, že by bylo fajn mít na to jedno takový samostatný video, kde jsou fakt všechny obsažené ty nejčastější otázky, tak jsem si řekla, že to rychle tady společně projedeme, ať už se nemusíte ptát a podíváte se třeba na tohle video. Takže mám to tady sepsané takhle na papíře a můžeme se rovnou na to vrhnout. Takže první hrozně častá otázka je, co má Zuzka s očíčkem. Hodně z vás si můžete všimnout, nebo na první pohled je to celkem vidět, protože oči je asi první, na co se každý díváme, tak je, že Zuzka má svoje pravý očičko trošku odlišný od toho levýho, protože levý má hezky celý hnědý, no a to pravý tam má takovou bílou skvrnu. Ne, není na něj slepá, ani nemá žádný zánět, ani prostě ne, že by na něj neviděla, nic jí neděje. Je to tak prostě její barva, jejího očička má ho tak prostě zbarvený, takže ne, není slepá, nic se jí neděje, je úplně v pohodě a krásně na to vidí, takže je takhle normálně přirozeně zbarvený a má to tak po svém tatínkovi, který taky oči takhle taky měl. Takže to je asi první zodpovězená otázka. Druhá nejčastější taky otázka a to jako fakt nechápu, jak se někdo může zeptat, ale prostě co je Zuzka za plemeno? Takže ne, není to tady čivavá, není to tady doga, prostě je to kříženec. Je to, tohle je fakt všude napsaný, všude to říkám a já si vždycky pokládám takovou otázku, co byste teda řekli, když si myslíte, že by Zuzka byla nějaký plemeno, co by byla za plemeno? Já nevím upřímně, co bych řekla, že je za plemeno, abych řekla, že to nějaká liška. Nevím. Takže Zuzka je prostě kříženec, je skřížená s nějakým ovčákem, jezevčíkem a všechno možný a podle mě tam je i liška, protože vypadá jako liška. Takže je to prostě kříženec a žádný plemeno to není, papíry nemá, je to bezpapírový pes, prostě oříšek. Tak, potom jsou tady třetí a čtvrtá otázka, což se pojí tak nějak k sobě a to je teda, kolik je Zuzce a kolik je mě taky. Všude je to napsaný, všude to říkám, pořád se to opakuje, takže Zuzce je 7 let, je narozena 1.5.2013. Takže když vidíte i tenhle datum, tak si můžete k tomu odvodit, kolik jí je let. No a mně se to pořád nezměnilo, mě je pořád 12 až teďka příští rok mě bude 13 v lednu. A takže tak, takže pořád se nic nezměnilo a pořád tu je 7 a mě je 12, až bude náš narozeninový datum, tak se to změní. Takže taky jedna z hrozně častých otázek, tak tady to máte, žádný tajemství to není. Pátá otázka je, co mám za foťák? Taky furt se na to ptáte, pořád do kolečka to říkám, takže já točím právě teďka, fotím, prostě je to můj foťák a kamera, tak je to Canon EOS 200D, klidně vám to tady i napíšu, můžete se na to podívat, prostě je to i v popisku videa, prosím vás, a potom teda objektivy, k tomu mám setový objektiv, to je 18 až 55mm, ten prakticky nepoužívám, a potom můj hlavní objektiv, jak na focení, tak natočený, tak je pevná 50-50mm. A potom mám ještě jeden objektiv, ale ten není můj, to je nějaká Sigma, ale ten není můj, takže nepovažuju ho jako za svůj objektiv. Takže to je tady moje fotografická výbava. Těm fotkám ještě k tomu plus hodím, že se taky ptáte, kde upravuju, takže já veškeré fotky upravuju na počítači v placený verzi Lightroom. Šestá otázka je, kde stříháš videa? Já mám teda MacBook, takže to je teda Apple a proto na něm stříhám v iMovie. Vím, že ještě existuje, myslím, že program ten nebo něco lepší, Final Cut Pro nebo Adobe Premiere, to je všechno od Adobe. To jsou teda placený programy, ale já mám teda neplacenou, prostě už je rovnou v tom počítači, tak mám teda iMovie, klidně vám to tady zase napíšu, jak se to píše, a v tom teda opravuju veškerý videa a docela trvalo, než jsem se v tom naučila a
hodně věcí se tam dá obejít, takže taky se často ptáte na různé věci, které v tom dělám. Musíte si to najít na internetu, protože většinou všechny ty návody se dají najít na internetu. A já jsem si to taky musela hledat, takže upravuji teda všechny videa iMovie. Sedmá otázka je, jaký máme oblíbený pamlsky, prostě Zuzky nejoblíbenější pamlsky. Na to vždycky já odpovídám líně, protože jsem prostě líná říkat nějaký značky pamlsků, že Zuzka je popelnice, má ráda všechny a klidně i kdybych jí dala pedigree, což jí teda nedávám, tak to se žere. Ale tak z nějakých značek, tak máme rádi třeba markový pamlsky, potom krmiva saláč, potom třeba nějaký ty tréninkový od Akinu, potom třeba, co tam ještě je, potom nějaký Brit, kanvitky, kalibru třeba a všechny tyhle ty možný věcičky, jo, Carnilla třeba, tak vám tady ukážu nějaký prostřih pamlsků, co teďka momentálně máme. A potom jsou to různý jako nějaký dobrý pamlsky na trénink a granula taky používám, ty máme teda od Marpu, kdyby vás to zajímalo. Osmá otázka je, kolik umí Zuzka triků. Takže Zuzka umí asi přes 50 různých povelů, takže tam jsou obsahy jako povele i sedně, lehni, poslušnost a takhle. Už jsem to hodně toho nepočítala, ale taky už jsem celkem dlouho nic nového nenaučila. Takže úplně přesně nevím, kolik to je, ale podle mě, prostě, když jsem to jednou fakt počítala, tak to bylo 50 plus nebo 55 a víc prostě. Takže něco kolem té 50 tam bude, to docela dost, to si říkám, že je docela dost to. Devátý dotaz je, jestli bych chtěla druhýho pejska a když tak, jaký plemeno, jestli to bude zase kříženec nebo pejsek s papírama. Takže na to odpovím takhle. Já vlastně nevím, momentálně na to nejsou prostředky na druhýho psa, kdybychom bydleli v domě, tak možná i jo, ale protože bydlíme v bytě, tak to jako nepřichází do úvahy mít druhýho psa a já bych ho vlastně taky pořádně asi nechtěla. A jestli by to byl kříženec, v největší pravděpodobnosti asi jo, protože prostě já mám moc ráda, ale cokoliv se může změnit a třeba by to byl nějaký pejsek s papírem, a to nevím, ale určitě někdy do budoucna bych chtěla mít nějakýho papírovýho pejska. A poslední, desátá otázka, která se opakuje furt a nemám ji ráda, ale já vím, že by hrozně. Kdy bude nové video? To se opakuje stále pořád dokolečka. A na to já vždycky odpovídám, že fakt nevím, prostě, že když já vám vždycky dávám na ten Instagram vědět, kdy nový video vyjde, jestli točíme, nebo v kolik vyjde, jako můžete se připravit na premiéru a takhle. Takže já vám vždycky dám dopředu vědět, ale protože natáčení taky zabere nějaký čas, stříhání, vůbec vymýšlení jako nápadu a takhle, potom to všechno nahrát a takhle, fakt je to hodně dlouhý proces, tak já nedokážu říct, kdy video vyjde, kdy prostě tady přesně a teď mi to nevyjde, prostě musím to přesně vědět. A taky někdy můžou být pauzy, když není co točit, takže může to být třeba po týdnu vycházet video. A nebo taky to může být jedno video za měsíc, jo? To je prostě podle situace, podle toho, co se dá natočit. Takže tak optimálně prostě vždycky tak různě vyjde a proto říkám, sledujte nás na Instagramu, protože tam vás o všem informuju a budete vědět různý i náměty třeba na video, jo, nebo nějaký, když jsou videa s interakce jako s váma, tak to se právě dozvíte na Instagramu. Takže myslím, že je fajn nás tam sledovat, když chcete třeba se propojit tady do nějakého takhle videa. Tak a abyste neřekli, že Zuzka v dnešním videu moc nebyla, tak jsem si ji tady vzala. Nakonec Zuzka se aspoň s náma takhle hezky rozloučí. Tak já děkuju, že jste se podívali na tohle video, doufám, že jste se dozvěděli něco víc, že už se na tyhle otázky budete čím dál tím méně ptát a doufám, že jste si aspoň trošku dnešní video užili. Pokud se vám líbilo, zanechte tady velký palec nahoru, moc nás tím podpoříte, určitě nám dejte odběr a zaškrtnete si i zvoneček, abyste nepřišli o další jiný video. Můžete nám napsat nějaký komentář, to je jenom na vás. Tak se mějte zatím moc hezky a pac a pusu.